My jsme kluci z Prahy a v dnešním videu vám ukážeme nejkrásnější a zároveň naše nejoblíbenější kavárny, který tady v Praze máme. Tak jdem na to. První místo, který vám dneska chceme ukázat, je tahle českavárna v Letohrádku Pordheimka. A je to dům, který postavil Kilian Ignác Diesenhofer, barokní, zvenku nádherný. A já myslím, že znáte jinou jeho stavbu, kterou v Praze postavil, a to je kostel svatého Mikuláše na Malý Straně. Takže nejen vevnitř je krásná, ale i zvenku. A v létě se dá sedět na zahrádce v tomhle nádherném parku a můžete poslouchat kostelní zvony vedle z kostela, který je taky krásný, takže určitě doporučuji. Na návštěvu mají skvělý kafe a ráno si můžete dát i snídaní. My jsme původně toto místo nechtěli ukazovat v našem pořadu, měli jsme ho jenom v naší knížce Honest Guide, protože jsme si ho chtěli udržet jako takový tajemství pro nás, aby jsme tady mohli v klidu pracovat a stříhat, ale nakonec jsme si řekli, že se o to s váma chceme podělit, protože to místo si to zaslouží. Asi bychom taky mohli říct, kde jsme. Jsme na Pražském Andělu na Praze 5 a tuhle kavárnu jsme s Honzíkem měli rádi taky proto, že tady blízko bydlíme a dřív jsme tady pracovali. A teď se posuneme za dalším místem, který je víc v centru města. Takový pojítko dnešního videa, respektive těch kaváren, který vám ukazujeme, je, že jsou v zajímavých budovách. A jestli vám tahle budova nepřijde zajímavá, tak co třeba tahle sta? Že právě tady je další kavárna. Jsme vedle Národního divadla na Národní třídě a jsme na nový scéně. Proto tato kavárna se jmenuje Nona Nová scéna. Je to krásná kavárna, kam Honzík rád chodil, protože byl tady ve škole za rohem a nejen kafe, večer se tohle místo změní spíš na takový bar. Můžete se tady dát i chlebníček, ale hlavně se tady můžete sednout a užívat si jeden z nejkrásnějších výhledů, který já znám. Ten výhled je tady umožněný hlavně díky tomu, že jsme v prvním patře, že jsou tady tyhle ty obrovské okna a hlavně díky tomu, že Národní třída je tak trošku v zatáčce, takže vidíme fakt daleko. Vidíme až tak daleko do další kavárny, kterou vám chceme dneska ukázat. Došli jsme až na konec Národní třídy a tady ten dům za mnou asi nemůžete minout. Je to rondokubistický palác Adria od architekta Pavla Janáka, který mimochodem je i autorem jediného kubistického kiosku v Praze před hlavním nádražím. No a tamhle nahoře je terasa a tam je krásná kavárna. Kavárny vám ukazujeme hlavně proto, že počasí není úplně dobrý, takže se můžete někam schovat. To můžete i tady, ale v hezkém počasí, když je léto, tak se dá sedět na téhle terásce s tímhle parádním výhledem. Já sem chodím ráno a je tady úplně prázdno. Nikdo tady není a ta kavárna je obrovská. Během poledne se to víc zaplní, protože nejen kavárna, ale i restaurace a můžete si sem zajít i na nějaký meníčko. A když jsem řekl, že výhled je krásný, tak je, ale když se podíváte jenom na ty baráky, když se podíváte dolů na ten odporný, hnusný, žlutý, kruhový objezd, tak je to fakt strašný. Jste nečekali, co? Takovýhle hejt v milém videu o kavárnách. A to je úplně příšerný. No a když už děláme epizodu o kavárnách, nemůžeme nezmínit naše dvě oblíbené kavárny, protože kolem nich jdeme. Jedna je tady Alfredo Café, nebo jak my říkáme U Lindy, a druhá je hned tady vedle a jmenuje se Staropražská galerie a taky tam moc rádi chodíme. Tak se vám tam třeba bude líbit. A my jdeme dál. No a my jsme zpátky, kde jsme začali. Kousek od Staroměstského náměstí tady na rohu Celetný je tenhle ten nádherný kubistický dům u Černý Madony a v něm v prvním patře nahoře je kubistická kavárna Grand Café Orient. Většina turistů se většinou zastaví tady a jenom se koukají na ten dům a málo kdo jde dovnitř nahoru na ten balkónek do téhle krásné kavárny. My tu chybu neuděláme, vy taky neuděláte, pojďte s náma. Kouzlo a krása téhle budovy začíná už ve chvíli, kdy sem vejdete a přijdete na tohle schodiště. Myslím, že za vteřinku pochopíte, o čem mluvím, jakmile Honzík zvedne kameru nahoru.
No a myslím si, že nakonec jsme přišli do té nejkrásnější kavárny, kterou v Praze máme. Grand Café Orient je kubistická nejen zvenku, ale i zevnitř a úplně na jakýmkoliv detailu, na který se tady podíváte. Když si budete věšet váš kabát, tak ten háček je takový kubistický. A stejně tak věneček. Věneček všichni víte, jak vypadá, je kulatý, ale tady kvůli tomu, že jsme v kubistickém domě, tak je čtverhraný, je jako čtvereček. Já jsem chodím pravidelně, mám to tady strašně rád. Miluju chlapy, co tady pracují, kteří jsou skvělí a jsou hrozně fajn, budu s váma žertovat, dělat fóry. Já vždycky sedím tamhle úplně vzadu u stolu, ale ten stůl byl zabraný, takže jsem si musel sednout sem. Ráno je tady většinou prázdno, večer tady často hraje i živý piano, chlápek na piano, což tomu dodává tu nádhernou prvorepublikovou atmosféru, takže jestli budete v Praze, určitě se sem zajděte. Jo, a mimochodem mají tady taky kafe, to jsme asi měli říct, že? V případě Honzíka, ledový kafe. A Honzík tvrdil, že to je nejlepší ledový kafe, jaký kdy měl. Je pravda, že Honzík v životě vypil asi 4 kafe, takže... My jsme mezi Staroměstským náměstím a Karlovým mostem na ulici Karlova, kde je tohle místo, který se jmenuje Café Damu. My ho chceme ukázat hlavně z toho důvodu, aby jsme na tom ilustrovali, že místa, které jsou často přes den kavárna, se večer promění spíš v bar, takže místo kafe si dáte pivo. Nejen Café Damu, ale je tady taky divadlo Disk a zároveň je to součástí Akademie muzických umění, to znamená, pokud jste studenty AMU, máte tady 20% slevu. Tak to byl náš další tip a myslím, že je skvělý, hlavně pokud budete chodit po Královské cestě, protože tady se vám určitě bude líbit. No a nejen kafe nebo pivo, ale můžete si tady koupit i tuhle knížku, která se jmenuje Honest Guide. Dělají to naši kámoši, mají i kanál, který se jmenuje Honest Guide, tak na něj mrkněte. Knížka je sympatická. Tak to byly naše oblíbené a zároveň krásné místa, kde si v Praze dát kávu v hezkém prostředí. Říkat to a držet v ruce pivo, no tím aspoň vysvětluji, že večer je to spíš bar. Doufám, že se vám tohle video líbilo, my hrozně rádi ukazujeme zajímavé místa, hrozně rádi vás potkáváme na ulicích v Praze a vy nám říkáte, jo, teď jsme byli tam. Takže díky za tu zpětnou vazbu, čteme vaše komentáře a když budete odebírat náš kanál Kluků z Prahy, což je Honzík a Janek, tak budeme moc rádi a uvidíme se zase příští týden. No a na závěr, jako vždy, vás naučím anglické spojení tentokrát a bude to coffee lover. Coffee lover je milovník kávy. Coffee lover, milovník kávy. Milovník kávy.